MSI GE62-7RE Apache Pro. Věřte nebo ne, dobou, kdy jsem si ho pořizoval, to byl nadupaný stroj, který zvládl prakticky jakoukoliv hru. Po téměř 4 letech neustálého cestování, pracování v těžkých podmínkách a každodenního provozu cca 16 hodin jede stále víc než chvályhodně a rozhodně víc než jsem čekal. Nicméně ruku na srdce, kromě toho, že už pomalu kráčí do důchodu, nebyl pořízen se záměrem začít YouTube channel. A přestože i s tím bojoval velmi statečně, nedostatečný výkon a stáří se začalo výrazně projevovat. Obzvláště pak, když jsme měli natočit nějakou graficky náročnější hru, ke které ještě běžely nahrávací programy. K tomu asi vůbec nemusím poukazovat, že na jednom 15-palcovém monitoru se následně veškeré zpracování videa dělalo poměrně obtížně a běžný altap vypadal asi takto. Inu brzy začalo být jasné, že potřebují upgrade, a tak padlo rozhodnutí. Poprvé a nejspíš naposled v životě si pořídím high-end mašinu. Mohl bych říct, že je to investice do mého kanálu, ale abych pravdu řekl, to je spíš jen příhodná výmluva pro to, abych ulehčil svému svědomí a mohl v noci klidněji spát. Dámy a pánové, mé jméno je Elkan a dnes se podíváme na to, jak vypadalo mé rozhodnutí, kdo mi v něm pomohl a samozřejmě, jak vypadá konečná sestava s mýtickou RTX 3080 a zkusíme si poprvé rozjet hry typu Metro Exodus a další v rozlišení 4K. Abyste pochopili, natáčím na dvou místech a tak byl logický závěr jít opět do notebooku, ovšem tentokrát ve vysokých cenovkách. Nicméně kdokoliv se to dozvěděl, okamžitě reagoval poměrně přehnaně s tím, že za takovou cenu jen a jedině stolní počítač. Nakonec mi opravdu zvyklali, neboť na jednom místě počítač je, ale neustálý přenos dat, který by tím vznikal, abych měl materiály na stříhání vždy po ruce, mě děsil. A tak jsem se ocitl v patové situaci. Ovšem osud tomu chtěl, že mě nedávno seznámil s firmou Nastav IT, tak jsem si řekl, že pokud mi neporadí oni, tak už nikdo. A jak už se dá očekávat z názvu této firmy, nejenže mi našli špičkové notebooky, ale vzhledem k tomu, že i oni byli pro variantu stolního počítače, tak mi pomohli s řešením pro mou situaci a ve chvíli, kdy Nvidia oznámila sérii 3000, bylo rozhodnuto. Následně mi sehnali všechny komponenty a sestavování počítače mohlo začít. A když říkám všechny komponenty, myslím tím opravdu všechny, včetně této neuvěřitelné krásky. Krásná 3080. Trošičku větší chladič, ale to nevadí. Je potřeba, ne? No to je dělo toto. To bude dělo, chlapče. Mezitím, co mi tu jeden z jejich specialistů sestavuje počítač snů, chci upřesnit, že se zde nejedná o žádnou spolupráci. V době natáčení tohoto videa mám 86 odběratelů, to opravdu žádná spolupráce nehrozí. Ale skutečně jsem byl víc než spokojen s jejich prací. Nastav IT je firma se sídlem v Brně, která se specializuje především na jiné firmy a řeší vše okolo IT. Od výběru a instalace nových zařízení po instalaci a ladění softwaru, zkrátka kompletní IT správu. Kdybyste náhodou znali někoho, kdo něco podobného potřebuje, můžu je jen vřele doporučit. Takhle, přátelé, vypadá Uplay našeho stavitele. Má 23. úroveň, jo, kdyby vás to zajímalo. Já jsem žabář a už nehraju. Co mi tam tedy Zbyňa dále montuje, kromě 3080? Přesné komponenty vám dám do popisku videa, ale pokud vám to stačí stručně, jedná se o 64 GB RAM, 4 TB SSD a procesor AMD Ryzen 9 3900X. Vše zabalené do této krásné Cooler Master bedny, u které už mi z nějakého důvodu nesvítí přední větráčky, ale popravdě mě to netíží natolik, abych se podíval dovnitř, který drátek při přemisťování mohl vypadnout. Přestože je tahle výsledná bedna šíleně nadupaná mašina, je tak nějak k ničemu bez monitorů a přiznám se, že nejdřív jsem na ní chtěl šetřit, ale na co by ve výsledku byla RTX 3080, když by se neměla kde projevit? Inu hledal jsem a dlouho. Než se objevil Asus VG279QM Gaming HDR, což je Full HDčkový monitor s obnovovací frekvencí až neuvěřitelných 280 Hz, odezvou 1 milisekundy a přes tento špičkový výkon s panelem IPS, tedy hráčův výkonnostní sen, který ani nestrácí na kvalitě zobrazení. Tady jsem se na první pohled zamiloval a věděl, že to bude můj hlavní monitor, nicméně bylo ještě potřeba vybrat alespoň druhý. A zase jsem chtěl šetřit, konec konců, jeden výkonný musí stačit, ne? Na druhou stranu, s touhle grafárnou bychom občas mohli natočit něco ve 4K. A tenhle červík mě donutil hledat dál. Výsledkem je Acer Predator XB271HK. 4K monitor s odezvou 4ms a hlavně s G-Syncem. Přestože jsem nevěřil, že rozdíl z Full HD na 4K nějak výrazně poznám,
Říkal jsem si, že ho zkrátka vrátím, kdyby to nestálo za to. Jediná další věc ke koupi byly repráčky a další mikrofon, abych nemusel ten stávající neustále přemysťovat. Pak už jen zapojit starou klávesnici a myš a díváte se na výslednou sestavu. Kolik tedy stála moje první počítačová sestava v životě? Veškeré moje úspory, šetření na všem, čem jsem mohl, 2 měsíce nočních 12, 5 dní v týdnu, sponzorský dar, vztah a mám pocit, že i mou duši. Ve chvíli po zaplacení, kdy na mém účtě zbylo cca 435 korun, bylo jasné, že větší blbost jsem ještě neudělal a doufám, že to už nikdy nezopakuji. Ovšem poprvé vůbec můžu hrát hry tak, jak jsem je ještě neviděl. A tak se pojďme podívat, jak si tato sestava vede. Black Desert Online přišel na řadu první a hned jsem musel vyzkoušet rozdíl mezi Full HD a 4K. Výsledek? Je to rozdíl jako den a noc. Musím přiznat, že jsem byl značně skeptický ohledně veškerého hypu k 4K a víc mýlit jsem se nemohl. S druhým nejvyšším nastavením na 4K je BDO jako zcela jiná hra. Všechno dokonale ostré, neuvěřitelné detaily a východy či západy slunce si člověk prostě zamiluje. První den mi to jelo na 30 fps, ale G-Sync se staral o to, aby hra byla i tak příjemně plynula. V následujících dnech se však grafika rozjela na plné obrátky a teď už mi při stejném nastavení jede na 60. No, co na to říct, monitor se rozhodně vracet nebude a skoro nemá cenu Black Desert pouštět na druhém. Ne? Inu pořád musíme vyzkoušet rozdíl herců, neboť 4Kčkový má klasických 60, což je i nejvíc, co jsem kdy vlastnil. Tak šup zpět na Full HD. Rozdíl v kvalitě zobrazení je nesrovnatelný a Full HD na 27-palcovém monitoru už zkrátka nevypadá zdaleka tak dobře. Při nízkém grafickém nastavení si dovolím tvrdit, že hra vypadá lépe i na mém 15-palcovém MSIčku. Ve chvíli, kdy zapnete nejlepší nastavení, je sice hra stále dechberoucí, ovšem při pohybu se vše mírně rozmazává a to, alespoň mě, nutí přejít trochu níže. Ale co ona plynulost při 280 Hz? Opět musím tvrdit, že je to rozdíl mezi dnem a nocí, neboť hra byla na první pohled mnohem plynulejší než cokoliv, co jsem kdy hrál. A ani rychlé pohyby nebo výbuchy všude po obrazovce na tom nic neměnily. A tak vše zůstalo naprosto přehledné. Tedy monitor potvrdil, co jsem si o něm myslel a co se výkonu týče, rozhodně stojí za to. Teď se ještě v rychlosti pojďme podívat na pár dalších her. Nejdříve se jen v rychlosti pojďme podívat na Kenchi, protože přestože ta hra je poměrně starší, má neskutečně dlouhé načítací obrazovky a rád bych viděl, jestli tato sestava s tím něco zmůže. Načteme nějaký starší save. Dostali jsme se do hor, kde to bývá nejhorší a zatím to vypadá víc než dobře. Pár loadingů se mi sice zobrazilo, ale ve výsledku se to vždy stihlo načíst dříve, než bychom se potřebovali zastavit. S podivem je to tedy opravdu o mnoho lepší. Při přechodu na jiné postavy, které jsou od sebe vzdáleny, se to samozřejmě stále zasekává. Nicméně záseky při procházení lokací prakticky nejsou a když už jsou, tak jsou mnohem kratší. Což jsem skoro ani nečekal. Dobrá, odzkoušeno, teď se pojďme podívat na Valhalu. Assassin's Creed Valhalla. Red Lightning ji nenávidí, Lily miluje. A je to opravdu neskutečně krásná hra. Nejlepší nastavení v 4Kčku a jede na 60 fps, naprosto plynule, s krásným dohledem až na horizont, nic se nám tady nemlží a i ty nejvzdálenější hory vidíme krásně. Animace vody také nejde než obdivovat. I v boji je všechno krásně plynulé a tak si můžeme užívat této krvavé řežby. No, myslím, že tohle by stačilo a teď se proletíme přímo do Metro Exodus. Vítejte v Metro Exodus, kde nás samozřejmě hned z kraje musí něco lovit. Ne, zůstaň tam. Ale je krásnej. Klasické postapokalyptické počasí. Co to je? Ale to vypadá moc pěkně. To má snad nějakou detekci na pohyb, nebo co? Ale rozdíl v grafice je opravdu velmi patrný. A vypadá to, že tady nám někoho mučí, nebo co? 2 dole, zatím si ničeho nevšimli?
To je čtvrtý ještě někdo. Někdo alergický. Na to mám dobrý lék. Tak to bylo trošičku krvavé. Tak co vy na to? Pustíme je? Necháme je tu zhnít? To si asi necháme na příště. Každopádně po grafické stránce neuvěřitelné vylepšení a už se... No já jsem se vždycky těšil na Metro Exodus, akorát prostě najít si ten čas. A jako poslední bych se ještě možná podíval, jak vypadá Subnautica. Co vy na to? Takhle vypadá střední nastavení vody. No ježišmarja. Dobře, načtení prakticky okamžité. Už tady znatelné zlepšení. Bohužel nemám uloženou pozici, do které bych se dostal, ale tak podíváme se jenom na kraj. No. Není to krása. Strak by asi nesouhlasil, ale... Ahoj. Je to krásný. Monitor je hrozně velký, vidím tady mnohem víc než na svém notebooku. A to teda se nemůžu dočkat, až se někdy podíváme do hlubin, protože s tímhle... No, to má úplně jiné rozměry. Úplně jiné rozměry. Kvalitou musím říct, že to není tak velký rozdíl oproti mému notebooku. Tady jde opravdu spíš o ten velký monitor, na kterém to člověk vidí. To má úplně jinou atmosféru. A Leviathan. No ten je. To by byly ukázky z her. Samozřejmě se RTX 3080 nejvíc projevila u nejnovějšího Assassina a pak u Black Desert Online, který mi ukázal úplně nový svět. Co se výkonu týče, i zde máme velmi solidní zlepšení v rychlosti zpracovávání videí. V blízké době se tedy s trochou štěstí podíváme na nějakou novou sérii, tentokrát už v 4K rozlišení. Nicméně, než se k tomu dostanu, budu nejdřív muset pořešit internet, neboť 8-minutové video v tomto rozlišení se uploadovalo přes 3 hodiny. Yikes. Na závěr bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří mě v tvorbě podporují, ať už shlédnutím, sdílením, lajkováním nebo super komenty, které mě motivují v tvorbě pokračovat. Pomalu ale jistě se blížíme k první stovce odběratelů, což se ještě před pár měsíci zdála jako nedosažitelná věc a jsem velmi rád, že jste na této pro mě nové a velice zajímavé cestě spolu se mnou. Teď vám ještě děkuji za pozornost, přeji krásný den a snad se zase velmi brzy znovu shledáme u dalšího videa.